chapter 17. První Samuelova, kapitola 17. There have always been places for divine training. Vždy existovala místa pro božský výcvik. Někdy musíš cestovat, aby ses tam dostal. Každá církev, do které vejdeš, není církví výcviku. Řeknu to takhle. Je velmi málo církví, které jsou místem božského výcviku. Je více církví, které udržují křesťany. Kristet uppehållande. Fix minor problems and keep everybody the same. Typu, vyřeš menší problémy a všichni zůstanou stejní. Just get you saved on your way to heaven and sit down. Get saved. Jenom buď spasen. And get you on your way to heaven. Jsi na cestě do nebe. And du är på väg till himlen. And then sit down. A posaď se. Now, that's what many churches are. Takhle vypadá mnoho církví. To je vše, co dělají. Jenom si tě udržují a kontrolují tě, ale nikdy tě nevytrénují a nevysílají do bitvy. Ale vy jste na místě, kde vás trénují a vysílají do bitvy. Všichni známe život Davida. Davidova první bitva byla bitva s Goliášem. Už měl předtím dvě bitvy, ale slavná byla ta s Goliášem. David and Goliath. Můžeme tady číst o Davidovi a Goliášovi. It says in verse 33. Ve verši 33 je napsáno. Saul said to David, thou art not able to go up against this Philistine to fight with him. Ale Saul řekl Davidovi, nebudeš moci jít proti filistinskému tomu, aby se spotýkal s ním. Nebo mládeněček si. On pak je muž bojovný od mladosti své. Odpověděl David Saulovi. Služebník tvůj pastýřem byl stáda otce svého. A když přicházel lev a neb medvěd a bral dobytče ze stáda, já dostihal jsem ho a byl jsem jej a vydíral jsem je z hrdla jeho. Pakli se na mne obořil, tedy ujma ho začali, zbyl jsem jej a jsem ho i zabil. I lva i medvěda zabil služebník tvůj. Bude tedy filistinský neobřazenec ten, jako který z nich. Nebo zhaněl vojska Boha živého. Jsou tu napsány dvě různé věci, o kterých chci mluvit nejdříve. Je tu napsáno, že David byl mladík. A že Goliáš byl muž bojovný od mládí. Saul was discerning David by his looks. Saul hodnotil Davida podle toho, jak vypadal. And not by what he was in the realm of the spirit. Ne podle toho, jaký byl v duchu. David was a man that understood spiritual conflict even while he was young. David byl muž, který rozuměl duchovnímu boji již ve svém mládí. But Saul didn't see him with the armor on. Ale Saul ho neviděl oděného ve zbroji. The normal ways of training. Neviděl, že by prošel normálním výcvikem. David nevypadal na to, že by prošel normálním přirozeným výcvikem. David přišel do tábora na rozkaz svého otce, aby navštívil své bratry, aby jim něco přinesl z domova. Goliáš zařval proti boží armádě a Izraeliti se třásli a báli. To znamená, že duševní výcvik tě vždy nepřivede až do bodu, kdy se vůbec nebojíš. Řeknu to znovu. Duševní výcvik tě vždy nepřivede až do bodu, kdy už se vůbec nebojíš. Lidé v té době měli výcvik pro přirozený tělesný boj. Věděli, jak bojovat v přirozeném světě. Ale nevěděli, jak bojovat v duchu. Goliáš přišel a zařval, oni se báli a třásli. Strach je duchovní síla. Ne přirozená síla. Strach se jich zmocnil. A David řekl, co pak se o něj nikdo nepostará? A oni odpověděli, ne, nikdo nechce, každý je vystrašen. David řekl, já se ho vezmu na starost. Jeho bratři se na něj rozlobili. Rozzuřili se na něj.
Řekli mu, my víme, proč jsem přišel. My známe píchu a zlost tvého srdce. My víme, že jsi sem přišel proto, aby se díval na bitvu, aby jsem viděl válku. David řekl, ne, proto jsem nepřišel. Náš otec mě sem poslal, abych zjistil, jak se máte. A potom jsem narazil na celou tuhle situaci. A řekl, já se o něj postarám. Protože tam nebyl nikdo, kdo by říkal taková slova. Dostalo se to až ke králi Saulovi. Saul si poslal pro Davida. A řekl mu, chceš s ním bojovat? David odpověděl, ano, chci. A Saul mu řekl, ale vždyť jsi jen mladík. Nevypadáš na to, že bys věděl, co děláš. Jak někteří lidé vypadají a jací doopravdy jsou dvě naprosto různé věci. Viděl jsem několik hezky vypadajících lidí a myslel jsem si, že nemohou dělat nic. Ale když vstoupili do království ducha, tak toho udělali hodně. A byl jsem udiven tím, co dělali. To, jak vypadali, se neshodovalo s jejich skutky. Podle mého názoru. Nešlo to dohromady. Ale šlo to dohromady v duchu. Tak Saul řekl, že Goliáš byl mužem bojovným od svého mládí. Goliáš měl duševní výcvik. Byl vychován přirozeným způsobem. Ale David byl vychován a vytrénován duchovním způsobem. David byl pastýř, který se stal králem, který zabil Goliáše. Pastýř si chlapec to udělal. Takže vy všichni máte naději. Jestli pastýřský chlapec mohl zabít Goliáše a stát se králem, pak ty můžeš také něco dokázat. Ďábel nenávidí mladé kazatele, ale oni přicházejí. Nemusíte být 40 na to, abys mohl poslouchat Boha a poslouchat ho dobře. Amen. Saul řekl, Goliáš byl mužem válečným od svého mládí. David však řekl Saulovi se vší jistotou. Služebník tvůj byl pastýřem stáda otce svého. Tam se David naučil poslušnosti. Nevím, jaká je to zábava pásovce. Ale on poslouchal a dělal své povinnosti. Neutíkal od ovcí. Zůstal tam, kde měl povinnosti. Staral se o ovce svého otce. A zatímco se o ně staral, sloužil Hospodinu. Mluvil s Bohem. A Bůh ho tam trénoval. David poslouchal svého otce a měl tam kontakt s nebem. Potom prohlásil tohle. A když přicházel lev a ne medvěd. Tohle byly jeho první dva konflikty, jeho životě a službě. Jestli nemůžeš čelit svému lvu a medvědu, nebudeš schopen porazit Goliáše. Moje babička mi kázala tohle kázání od malička. Pokaždé, když jsem nechtěl něčemu čelit, zeptala se mě, kde je tvůj lev? Nebo je tohle tvůj medvěd? Nejsi připraven na Goliáše, jestli neporazíš tohle. Tohle mi kázala. Když přicházela domů, kázala. Dokud nezabiješ lva a medvěda, nezajímej se o Goliáše. A jestli nevíš, jak zabít lva a medvěda, já ti pomůžu, říkala. Takhle mě učila zabíjet mé lvy a medvědy. Bral mě do své ložnice. Posadila mě a mou sestru vedle sebe a modlila se. A to nebyly nějaké malé hezké modlitbičky. Ani nečetla své modlitby z knih.
Ona se uměla modlit ze svého ducha. A když říkala Bože, on odpověděl, co je? Netrvalo jí 5 hodin, než se někam dostala, byla tam hned. Já jsem pozoroval, jak se modlí. Sotva si klekla, byla v jiném světě. A poté, co se modlila 45 minut nebo hodinu, přišlo něco, co jsme jako malé děti nazývali zóny. Když jsme byli malé děti, přišla do pokoje Boží moc. A když rostla, na babičce a na nás byly různé projevy ducha. A přicházelo něco, co jsme nazývali zóny husí kůže. Když se modlila asi první hodinu, pak přišla do pokoje husí kůže. Nám bylo 7, 8, 9, 10, když se tohle dělo. Musíte chápat, z jakého věku teď mluvím. Protože takhle jsme v tom věku rozuměli Boží moci. Ona se začala modlit a jsme měli po celém těle husí kůži. Potom jsme se na sebe se sestrou podívali a řekli jsme, přichází další zóna, udělali jsme takhle. Další přichází, budeme zase plní husí kůže. A nemohli jsme odejít z pokoje, protože by nám babička naplácela, až by skončila modlitbu. Napravila by nás. Seděli jsme tam tady a procházeli těma zónama. A potom dělala věci, když se modlila, o kterých ani nevěděla, že je dělala. Viděli jsme, jak stala, prošla domem, vrátila se a klekla, přitom ani jednou neotevřela své oči a nikdy nevěděla, že to udělala. My jsme šli za ní, když procházela domem a modlila se. Neříkám, že to znamená, že jsi hluboce duchovní, když to děláš, ale říkám, že to jsou určité věci, které Bůh může dělat v modlitevním životě. Co dělala? Někdy jsem tomu rozuměl, někdy ne, ale mě bavilo pozorovat to. Došel jsem tak daleko, že už se nebojím takových věcí. Dělám je taky. Díval jsem se na babičku, jak křičela na celou ložnici. A když babička křičela, hýbala přitom rukama, neporazilo přitom jedinou věc, nikdy se nezranila, ale vždy vyhrála boj, ve kterém byla. Tak jsme se učili u nás doma, jak se modlit a bojovat proti ďáblu. Ale jak jsem vyrůstal, začal jsem si všímat jiných věcí, když jsem ji pozoroval při modlitbě. Pozoroval jsem, jak se měnili její jazyk. Začala s tím, co nazývám normální startovací jazyk. Zahřívala své motory, jinými slovy. A vždy začínala své modlitby takhle. O Bože, spravedlivý Otče. A to byla poslední věc, kterou jsme slyšeli v angličtině. Mohli jsme slyšet sem a tam slůvko v angličtině, ale většinu svého času se modlila v jiných jazycích. Jazyky jsou hodnotné. A tahle generace to musí vidět a rozumět tomu. Ďábel nechce, abychom používali neznámé jazyky k tomu, pro co byly poslány. Mnoho církví plného evangelia dnes nekáže křest Duchem Svatým. Nepozbuzují lidi, aby rozvíjeli svůj modlitevní jazyk. Modlí se stejným způsobem, jako když byli pokřtěni, stejnými jazyky. Ale do tvého modlitebního jazyka musí přijít růst a dospělost. Babička mě brávala do svého pokoje a říkala, takhle se zabijí lev a medvěd. V Davidových dnech to dělali přirozenými tělesnými prostředky. David byl pomazaný a měl prak. V této hodině jsi pomazaný a máš jazyky, abys je použil. Babička se dávala velmi blízko
vzpomněli, jsme se modlili. A když mé modlitby nebyla správná autorita, dloubla mě ramenem nebo loktem. A když jsem nezesílil, pak mě chytla a řekla, tak pojď! Museli byste znát moji babičku. Ona tohle dělá každému. Ona je babička každého. Chytla mě a řekla, pojď, pojď sem, zabij toho lva. Pojď, modli se. No, já se nemůžu modlit. No, to je ďábel, a pak mě chytla. Vyjdi z něj. A pak řekla, teď se modli víš. Také jsem se naučil zabíjet lva a medvěda. Nestačilo jen slyšet, jak to dělat. Ona mě učila tím, že to dělala se mnou. A to se děje mnohým z vás v této škole. Jste tu trénovaní zabíjet lva a medvěda, abyste mohli čelit Goliášům národů. Někdy byly chvíle, kdy mě nutila modlit se, když jsem se nechtěl modlit. Chtěl jsem dělat cokoliv jiného, než se modlit. Moje tělo se unavilo. Protože jsem se zčásti modlil jen na její příkaz. A unavil jsem se. Ale potom jsem přišel hranici. A modlitba se stala mojí vůlí a touhou. A potom mě tělo nebolelo. Neunavil jsem se. Chtěl jsem se modlit. Říkal jsem, babi, pojď se modlit. Potom jsem se učil modlit sám. A podstoupil jsem od ní, aby už mě nemohla dloubat loktem. Začal jsem se modlit sám. Šel jsem potom. Potom jsem se naučil dělat to, že když jsem nemohl prolomit, šel jsem blíž k babičce. Vzal jsem si z té síly, ve které byla ona, a prošel jsem tím skrz, dokud jsem se to nenaučil dělat sám. A když jsem se to naučil, odešel jsem a dělal jsem to sám. V té době jsem nevěděl, co dělám. Prostě jsem to dělal. A nevěděl jsem, jak to vysvětlit. A nejsem si jistý, jestli bych to uměl úplně vysvětlit dnes. Můžu vám to vysvětlit tím, že vám o tom budu vyprávět příběhy. Protože když to fungovalo mně, bude to fungovat i tobě. A přijdou časy, kdy se dostaneme do té hluboké oblasti modlitby, kdy se budeme modlit celé ráno. A Bůh přijde k nám domů. Bude chodit po celém domě. A bude tam křik, zpěv a chvála. A poznal jsem, že jsem zabil toho lva. Měl jsem mnoho lvů a medvědů, které jsem musel zabít. Předtím, než jsem se mohl setkat se svým prvním Goliášem. Ale jestli nebudeš čelit svým lvům a nezabiješ je, jestli nebudeš čelit svým medvědům a nezabiješ je, Goliáš tě sní k obědu. A proto umírá mnoho kazatelů. Dostanou se na určité místo ve své službě a pomazání a střetnou se s Goliášem. Nemají osobní kvality, aby mohli projít skrz. Mají veřejné kvality, aby dobře vypadali, ale nemají kvality, aby prošli skrz. Jsem tak rád, že jsem se narodil a byl vychován v takovém domově. Že modlitba nebyla pro nás něčím náboženským, ale byl to pro nás životním způsobem. Každý večer jsme měli rodinnou modlitbu. A nikdy netrvala jen hodinu. Modlili jsme se několik hodin. Když jsem byl malé dítě, přicházela k nám domů každý pátek skupina lidí. Přiváděli se svou děti, protože i děti se modlili. A řekli nám, aby jsme se modlili takhle. Modlete se tak hlasitě, aby vaše uši slyšely váš hlas. A když jsme neměli takovou hlasitost, jeden z rodičů nás plácl a museli jsme se začít modlit hlasitěji. Hlasitost není moc, ale dělá pro tebe jednu nádhernou věc. Zbavuje tě tvého studu. Slutar vara generad över att du ber. Musíš se začít modlit směle. A ve smělosti je určitá hlasitost. Zbavuje tě tvého studu. To hlasitost udělala s námi, když jsme byli děti.
Protože jak jsme se modlili doma, tak jsme se modlili i venku. Život je takový, že jsme se museli naučit zabíjet lvy a medvědy v modlitbě. Předtím, než jsme se veřejně setkali s Goliášem, museli jsme osobně bojovat se lvem a medvědem. Všechny války nejsou veřejné. Goliáše vidí všichni. Ale o vítězství nad Goliášem rozhoduje vítězství nad lvem a medvědem. Známe ten příběh, jak to pokračovalo mezi Saulem a Davidem. Je tu napsáno, že Saul se snažil dát Davidovi svou zbroj. Verš 38 to říká. Verš 39 říká, připásal také David meč jeho na ty šaty jeho a chtěl jít, ale že tomu nezvykl, proto řekl David Saulovi, nemohu v tom jít, nebo jsem nepřivykl. I složil to David ze sebe a vzal svou do ruky své, vybral sobě pět kamenů hladkých z potoku a vložil je do mošničky pastýřské. Všimněte si, že David si sebou vzal to, na co byl zvyklý, to, co bylo součástí jeho života. Nesnažil se být přijatý tím, že by nesl královou oděvnici. Nehledal veřejné přijetí. Viděl povinnost, kterou musí vykonat a věděl, že ji musí vykonat správně. A když žijeme v této generaci, nemůžeme oblékat zbroj jiných lidí, jiných probuzení, smýšlení jiných lidí. Musíme obléct to, co víme, že funguje, a pevně se toho držet. Někteří lidé dnes diskutují o orodování. Jsou z orodování celý vedle. Ale jsem rád za jednu velkou věc. Pro mě to není nic nového. Měl jsem to od malička. Stárnání a rodění jsem měl doma už jako dítě. Může to být něco nového pro ostatní? Ale pro nás je to životní způsob. U nás doma bylo stárnání v Duchu Svatém. Bylo tam rodění v Duchu Svatém. Byly tam smělé jazyky. To bylo normální u nás doma. A to bylo už na začátku 70. let. Tak se babička modlila, když ona byla mladé děvče. Ona to držela, když všichni ostatní to zapomenuli. Letos oslaví svých 79 let. A ona je jako Lester Sumrall, byla v každém božím hnutí. Nenechala odejít pravdu, kterou poznala v každém z těch hnutí, ale nestýkala se dál se všema mrtvýma lidma. Tohle hnutí se jí líbí také. Ráda chodí na má shromáždění. Říká, já ráda slyším ty mladé lidi křičet. Já je ráda slyším směle se modlit. Oni se směle modlí a ona se třese. Víte, co tím míní? Boží lidé starých časů se budou takhle hází, to dělá ona. Mladí lidé se modlí, kras samaraj. A ona si tam dělá ty svoje letniční věci. A hezky se to k sobě hodí. Někteří z těchto božích lidí starých časů přijdou mezi nás, protože oni mají ten výcvik, který nám musí dát. Naučil jsem se pozorovat boží lidi starých časů. Ne imitovat vždy vše, co dělají, ale beru si principy, podle kterých vidím, že žijí, a uvádím je do svého života a služby. Já sebou neškubu, babičku sebou škube. V silné modlitbě. Když máme rodinnou modlitbu, já se modlím silně a všichni ostatní jednají trochu letničně, jestli to tak chcete nazývat.
ale funguje to. Musíš cítit autoritu ducha v modlitbách lidí. Jestli tam ta autorita není, pak tam není žádná moc. Jestli tam není boží tón, boží hlas, tak ve skutečnosti nejsou tam, kde říkají, že jsou. Můžeš to slyšet v tom, jak se modlí, v tom, jak kážou, v tom, jak žijí. Můžeš to slyšet. Boží tón, zvuk je dnes řev. Charismatické probuzení mělo bzukot. Mluvil jsem s Demosem Šakarianem. Mluvil jsem s ním o charismatickém probuzení. On něco prohlásil. Řekl, Robertsi, já vždy naslouchám bzukotu na svých shromáždění. Řekl, když se Boží duch prochází mezi lidmi, můžeš slyšet určitý tón. Když to poprvé řekl, odpověděl jsem, no to je hezké a odložil jsem to. Později mi to Bůh připomněl. Demos mi řekl, byl tam bzukot, který jsem slyšel. Když jsme chválili Boha, mohl si tam slyšet bzukot ducha. Potom jsem se podíval zpět na probuzení vyučování. A protože jsme dostávali zjevení, mluvili jsme vždy o rozsvěcování žárovek. V tu dobu ten zvuk zněl více jako cvakání, jestli to tak můžeme popsat. Objevilo se jedno zjevení za druhým. Ale v tomhle hnutí probuzení je zvuk Božího hlasu řev. A můžeš to slyšet v tom, jak se lidé modlí, káží a jednají. Je to řev, který děsí lidi. Protože ten řev představuje Boží jednání a hlas mezi Božím lidem. Ten řev bude růst. Neodkvete, nedmizí. Ten řev se bude přinese i trochu konfliktů. Protože někteří chtějí, abychom ještě žili ve dnech bzukotu. Jiní chtějí, abychom žili ve dnech cvakání. Ale Bůh má v této hodině řev. A ty musíš být v tom řevu. Některé věci ve tvém životě ještě mohou být charakteristické pro minulá probuzení. Ale musíš mít Boží tón, hlas. A tak můžeš rozpoznat určité lidi. Když se začnou mluvit, je dřev v jejich hlase. Jestli tam není dřev, a jenom mluví o Božím hnutí, tak bych byl opatrný. Protože to mohou být jen řeči. Možná to pro ně není realita. A to může být nebezpečné. David si oblékl Saulovu zbroj. A řekl, nejsem na to zvyklý. A nebudu v tom oblečený. Půjdu s tím, o čem vím, že funguje. Půjdu se zjevením, které mi dal Bůh. Vzal si svůj prak a pět oblázků. Postavil se proti muži bojovnému, který byl učen boji od svého mládí. David proti němu vyšel se svým výcvikem, s pastýřským výcvikem poslušnosti. Vyšel proti němu s výcvikem zabíjení lva a medvěda a čelil Goliášovi veřejně. Přišel k němu, ne ve strachu, ale ve víře. Musíme mít víru pro to, co dnes děláme. Víra je pro nás důležitá. David běžel proti Goliášovi. Nešel do bitvy po špičkách. Neulehčil si do ní cestu. A stejně ty si nemůžeš ulehčit cestu do této hodiny, do toho, co Bůh dělá. Buď si v tom, nebo si venku. Není nic mezi. Buď jdeš s Božím hnutím, nebo jsi mimo něj. Není možné jen čekat a zkoumat. Budou to věci, o kterých bude třeba diskutovat, ale budou to jiné věci, o kterých nemusíš diskutovat. Jenom s nimi musíš jít.
Musíš jít s tím, co Bůh dnes dělá. Všechny národy Evropy musí jít. Všichni vůdci musí jít. Jestli nepůjdou, stanou se z nich pěkné ostatky minulých probuzení. A můžeme se pak na ně odkazovat, když budeme mluvit o staré vlně. Možná se jim to nebude líbit, ale přesně tohle se stane, jestli nepůjdou. David běžel naproti Goliášovi. Když vidíš, že Bůh něco dělá, běžíš do toho? Potřebuješ do toho běžet. S celým svým srdcem, duší a silou. A neboj se toho, co je tady. Jdi! Boží příkaz této hodiny pro církev je jdi. A ti, co nepůjdou, vytvoří denominace, proti kterým dnes tak silně kážou. To se děje každou hodinu v církvi. Lidé chtějí mít pohodlí ve svém malém hezkém světě a oblékají si Saulovu zbroj, aby byli přijati všemi Saulovými muži, místo toho, aby si oblékli to, co jim dal Bůh, místo toho, aby si oblékli to, o čem vidí, že je pravda od Boha. David běžel naproti Goliášovi. Vy mladí muži, běžte naproti tomuhle probuzení. Vy mladé ženy, běžte naproti tomuhle probuzení. Nemusí ti být 40 na to, abys šel s Bohem. Musíš tak být starý jen v duchu. Duchovní věk způsobí problémy v této hodině. Protože některý lidé se na to budou dívat podle toho, jak přirozeně vypadáš. A neuvidí, co jsi v duchu. Budou tě chtít dát do malého pohodlného světa někde tady. Nenech se lidma nikam dát, ať tě Bůh někam dá. Kdyby mě lidé někam umístili, ještě stále bych byl na univerzitě a stával by se ze mě tupec. Kus papíru z univerzity nemá žádnou cenu v duchovním světě. Přirozené tělesné oči nad ním mohou žasnout, ale to ještě neznamená, že máš, co ten papír říká, že máš. A je mnoho darů v národech světa, kteří procházejí jen duševním výcvikem, ale nedostávají duchovní výcvik. A jsou pozadu, nejsou tam, kde mají být. A částečně za to mohou i vůdci té hodiny. Lidé, na které se dívali. Chodil jsem do jedné letniční církve a když na mě začalo přicházet Boží povolání, chtěli, abych šel do semináře. Začali mi dávat načtení knihy, které byly úplně nesmyslné. Pěkná teologie je na nic. A nakonec jsem řekl pastorovi, já tyhle knihy číst nebudu. Řekl jsem, chci číst knihy o velkých božích lidech. Pastor mi odpověděl, to bys neměl dělat. A já řekl, a já je budu číst. Řekl jsem mu, co jsem si myslel. To jsem dělal od malička celý život. Nikdy jsem se nebál říct, co jsem si myslel. Ten pastor měl krásné srdce, ale hloupou hlavu. Dále mi říkal, čti tyhle knihy. Jeho srdce bylo správné. On viděl povolání, ale nevěděl, jak ho trénovat. Takže když ho nemohl trénovat, chtěl ho kontrolovat. Když někdo neví, jak trénovat, automaticky začne kontrolovat. Protože duše bude kontrolovat hnutí ducha. Jako lidé, jako vůdci, si na to musíme dávat pozor. On dělal, jak nejlépe mohl. Takže když už nemohl dělat víc, snažil se mě ovládat nebo kontrolovat. Já jsem nestál proti jeho autoritě.
Nedělal jsem nic, co by jsem neviděl dělat v jeho církvi. Kromě jedné velké věci. Nechal jsem Ducha Svatého jít dál, namísto toho, abych ho odřízl. Čas mého výcviku v té církvi skončil. A potom jsem odešel do církve Billy Joe Daggertyho. Odešel jsem z letniční církve do církve Billy Joe Daggertyho. Celá naše rodina tam odešla. A když jsme odešli, ta církev o nás diskutovala z jedné strany na druhou. Rozlobili se na nás, nazývali nás všemi jmény. Byli jsme podle nich podivní fanatici. Celou dobu věděli, že jednou odejdeme. A že moje povolání nebude nikdy naplněno. A začali tomu věřit, když jsem odešel. Předtím mi říkali jen, ne, ty nemůžeš být kazatel. Nemáš otce. Nemůžeš kázat. Nemáš žádný výcvik. Nevíš, co máš dělat. Do určité míry měli z přirozeného hlediska pravdu. V přirozeném světě jsem neměl otce. V přirozeném světě jsem nevěděl vše, co věděli oni. Ale byl jsem v modlitevním pokojíku se svou babičkou. A čelil jsem svým lvům a medvědům. Nebyl jsem jako Goliáš. Muž váleční od mládí. Ale trénovaný duševní výcvikem. Byl jsem v království ducha. A tam jsem dostal výcvik. Žil jsem v království ducha. A to byl můj výcvik. Ale oni to neviděli. Chtěli mi navléknout jejich zbroj. To, co oni považovali za jistotu. Chtěli, abych se držel celé jejich zbroje. Všech jejich knih. Všech jejich institucí. A abych byl pěkný malý letniční kazatel s uhlazenou pěšinkou. Chtěli, abych byl takový. Nepotřebuješ toho moc na to, abys byl letničním kazatelem. Vše, co musíš dělat, je křičet opravdu hlasitě a být divoký. To je vše, co musíš dělat podle té denominace. A když každého rozpláčeš, tak jsi světový evangelista. Ale Bohu to smrdí. Smrdí to. A já si myslím, že všichni letniční tak jednají. Letniční ve Švédsku jsou pravděpodobně stejně špatní. Protože poté, co Bůh něco dělal v jejich dnech, nešli dál s dalším probuzením. Postavili denominaci, která mohla být požehnáním pro příští probuzení, ale stala se prokletím a kontrolujícím činitelem. A lidé se jí musí vyhnout, aby mohli jít dál s Boží pravdou. Musí se jí vyhnout. David běžel. Já jsem běžel. Opustil jsem ten pěkný malý letniční svět, abych našel vás. Opustil jsem ten letniční svět, abych dělal to, k čemu mě Bůh povolal. A nelituji toho. Protože od té chvíle, co jsem odešel, to bylo perfektní. A teď přicházejí na má shromáždění. Diakoni z té církve přicházejí na má shromáždění a dívej se na mě. Říkají, to jsi ty? Nemůžu tomu věřit. Já jim říkám, měli byste tomu věřit, protože jste tomu pomohli. Vaše pronásledování mě k tomu dohnalo. Mně se líbí, co říká váš pastor o pronásledování. Říká, když jsi pronásledovaný, jenom si to nahromaď, stoupni si na to a kaž toho. To se mi líbí. Haleluja. To máme dělat s pronásledováním. Pronásledování upoutává pozornost. Naslouchají ti lidé, kteří by tě nikdy předtím neposlouchali. Tak toho využij. Užívej si toho. Amen. Pokračujme s Davidem.
Let's go down here to verse 42. Pojďme do verše 42. I read verse 41. Četl jsem verš 41. David tedy běžel. And when the Philistine looked about and saw David, he disdained him. A když pohleděl filistinský a uzřel Davida, pohrdl jim, protože byl mládeneček a ryšavý a krásného vzezření. Všimněte si, kolikrát je tu slovo mládí. Jeho bratři ho pronásledovali kvůli jeho mládí. Saul komentoval jeho mládí. A teď komentuje jeho mládí nepřítel. A říká, podívejte se na sebe. Poslali jste proti mě mladého hocha. Je tohle to nejlepší, co můžete dělat? Neviděli, nechápali, kdo je David. Neviděli, že on je jejich pánem. On byl starší než oni. Jeho duchovní poznání převyšovalo jeho tělesný věk a převyšovalo letité zkušenosti ostatních. Duchovní věk nemá omezení. Nemá časové omezení. Věk tvého těla je závislý na čase. O rok starší můžeš být až za 12 měsíců. 24 let nemůže být až příští rok únoru. Protože fyzický tělesný věk je závislý na čase, ale věk ducha takhle není omezený časem. Věk ducha je dán tvou vroucí modlitbou, studiem slova a hledáním Boha. Jak moc se vydáváš studiu a poznávání Boha? Z toho pochází duchovní věk. V letničních církvích se snaží dát starým lidem určitá postavení. To je dobré do určité míry. Ale mnoho z těch starých lidí jsou mimina v duchu a nevidí, jak dělat duchovní rozhodnutí. Dělali dobrá obchodní rozhodnutí, ale nevědí, jak jednat v duchu, rozeznávat a dělat rozhodnutí v duchu. A proto mnoho církví selhává. Dávají do postavení lidi, kteří mají fyzický věk a možná nějakou hodnost, diplom, ale nemají žádné duchovní poznání, rozsuzování. Ti pak logicky vydiskutují Božího ducha z církve. Naše letniční církve se hnula s Bohem, jen když přijel nějaký evangelista. A když Bůh začal dělat něco jiného, v jakékoliv jiném směru, zastavila to pastorova žena. A diakoni s ní souhlasili. A zastavili celou věc. Duch svatý jednou přišel do církve a přišel duchovní tanec letničním způsobem, kdy možná všichni divoce tancovali. Duch svatý sestoupil na pastorovu dceru a to urazilo pastorovu ženu a zastavila celou tu věc. Diakoni s ní souhlasili. A když se tohle stalo, Duch svatý opustil tu církev. Nebyl jen zarmoucen, vstal a odešel. A dnes nemají dobrou církev vůbec. Mají mnoho pěkně vypadajících křesťanů, kteří jdou do církve jen v neděli ráno.
a nikdy jindy během týdne. To vše kvůli té jedné události, když šli proti Božímu hnutí. A tohle se stalo v mnoha církvích po celém světě, protože neproudí s Duchem Svatým. A Bůh bude dělat, co chce, s tebou nebo bez tebe. Ta církev mohla dnes být živou církví, protože měli některé věci, které potřebujeme. Ale vedení a ďáblové je nenechali jít. Měli pastora mládeže, který nás učil, jak máme být pěknými mladými lidmi, kteří dělají špatné věci. Takových je mnoho pastorů mládeže. Nepamatuji si, že by nám kdy řekl, abychom se modlili v jazycích. Nepamatuji si, že by na nás kdy skládal ruce. Nepamatuji si, že by tam kdy působili dary Ducha Svatého. Byl udržovacím pastýřem. Jenom udržoval mládež pohromadě během shromáždění. Ti mladí lidé, s kterými jsem tam byl, se snažili poslouchat Boha, ale mnoho z nich v tom selhalo, protože neměli žádný výcvik. Setkali se se lvem a lev je sežral. Nedostali se z toho. Nevyhráli, protože nebyli trénováni. Musíš mít výcvik. Výcvik v duchu. Noví vůdci, staří vůdci, se musí začít dívat na mladé muže a ženy v duchu. Jestli ne, tak pohrdnou králema, který přichází. Pohrdnou budoucím králem Izraele. David byl král. A přišel tam, aby je vysvobodil, osvobodil a přinesl jim vítězství. Oni si dělali legraci z jeho mládí. Neviděli, kdo je v duchu. Ale Davidovi to nevadilo. A to by to také nemělo vadit. Budeme mluvit o mládí v tomto probuzení. Mohl bys říct, mladí lidé nemají zkušenosti. Tak se podívej na tenhle příběh s Davidem a Goliášem. David neměl to, co podle světského standardu nazýváme zkušeností. Ale měl zkušenosti podle Božího standardu. Jaký výcvik fungoval? Všichni Saulovi muži, které sám vytrénoval, se báli Goliáše. Báli se ho. Nechtěli ho konfrontovat. Nejednali s ním. A tady přišel pastýřský hoch, který znal Boha, který zabil lva a medvěda. A řekl, já půjdu a zabiju ho. A běžel naproti Goliášovi. Nepřítel Goliáš si dělal legraci z jeho mládí. Ale David se tím nenechal zastavit. Nenech se zastavit pohrdáním tvou mladostí. Protože v této hodině je tu místo pro mladé lidi. Ještě stále je to průkopnictví. A ty musíš zaplatit cenu za to, abys tam mohl stát. Ale jdi tam a buď tam a nikdy neustupuj. David neustoupil, Goliáš jim pohrdal. Verš 43. I řekl filistinský Davidovi, co jsem pes? Ano jsi. Ano je. Že jdeš proti mně z holí? A zlořečil filistinský Davidovi skrze bohy své. Řekl také filistinský Davidovi, pojď ke mně a dám tělo tvoje ptákům nebeským a šelmám zemským. Pohrůžky obrů. Ty každý uslyší. Když se setkáš s obry tvého života,
Zvol na tebe. Snaží se tě vystrašit. Ale ty na ně můžeš řvát zpátky, jako to udělal David. David si tam nesedl a nekoukal, jestli Saulova armáda pochoduje za ním. Nikdy se neotočil. Díval se přímo do obličeje Goliáše. Když se setkáš s nepřítelem, dívej se mu do očí. Nemusíš hledat pomoc. Musíš už mít vše, co potřebuješ, připravené. Dívej se mu do očí. Ať Bůh dá nějaká slova, která mu vrátíš. Ať pomazání přijde a zlomí ho. Jdi proti němu ve víře. David proti němu běžel běh víry. Ne běh, uvidím, co bych mohl dělat. David se nesnažil udělat na někoho dojem. Střet s Goliášem není čas pro dělání dojmu na někoho. Někteří mladí kazatelé se snaží čelit Goliášům, jenom aby na někoho udělali dojem. A v tom nacházejí svou smrt a jejich tělo je sežráno ptáky nebeskými. Proto je tak málo velkých božích generálů. Protože nemají výcvik a základy ve svých životech. David běžel a tohle řekl. Verš 45. Odpověděl David Filistinskému. Ty jdeš ke mně s mečem a s kopím a s pavézou. Jdeš proti mě s přirozenou výzbrojí. Ale já s tobou budu jednat v jiném světě. Já mám moc, kterou nemůžeš vidět. A moje moc funguje. A použiju ji proti tobě. Tak potřebujeme čelit ďáblu národům. Musíme jít proti nim s mocí, kterou přirozený člověk nevidí. Chození v duchu není rada. Je to příkaz, který každý musí poslechnout. Žít v království Božího ducha je normální. Jestli tam nežiješ, tak nejsi normální. Jestli z něj nemůžeš žít, kázat a modlit se, pak s tebou není něco v pořádku. Musíme tam žít v tuto hodinu. Nemáme ten svět ducha navštěvovat, ale máme v něm přebývat, zůstávat. Je to místo, kde musíš zůstávat. A učíš se, jak tam zůstávat, když se střetáváš se lvy a medvědy tvého života. Musíš se naučit, jak tam zůstávat. Pamatuješ si, kolikrát doma se mnou mluvili maminka s babičkou. Říkali, musíš se naučit, jak zůstávat ve světě ducha, Roberti. Musíš tam zůstávat. Tehdy můj lev a medvěd nebylo nic těžkého. Tehdy to byla poslušnost příkazům mých rodičů. Budu poslouchat nebo ne? Musel jsem se naučit, jak poslouchat. To byl můj lev, dělat ty povinnosti, nebo je nedělat. Říkali mi, uděláš to nebo ne? Jo, udělám to. Ne, zastav se hned. Nemůžeš mě poslouchat s reptáním. Musíš to dělat s radostí. Protože když neděláš své povinnosti s radostí, nedostaneš žádnou odměnu. Pokaždé, když jsme něco dělali doma, museli jsme to dělat s úsměvem. Když jsme to nedělali s radostí a úsměvem, tak nás napravili. Protože jsme to nemohli dělat v postoji hněvu. Takový byl náš domov. Ne, nemůžeš mít to nádobí se zamračenou tváří. Nemůžeš to tak dělat. Musíš to dělat s radostí. S radostí. A kázali mi radost. Budeš plný radosti, Roberti. Abys mohl poslouchat Boha, až budeš starší, dělej tohle s radostí teď. Slyšel jsem to ve dne v noci.
Nemůžeš mít nádobí se zamračenou tváří, dělej to s úsměvem. Nemůžeš sekat trávník zamračeně, dělej to s úsměvem. Musíš být šťastný, když děláš věci, které máš. To mě učili. A ty tomu musíš být učen. Vše, co děláš, musíš dělat s radostí. I když to je těžká práce. Radost je pro tuto hodinu důležitá. Radost tě drží nahoře, namísto toho, aby tě strhla. No, ale já se necítím šťastný. Jak říkala moje maminka, tak buď šťastný. Změň své postoje a buď šťastný. Jdi do toho. No, ale já se necítím, jako že bych měl být šťastný. Na to mi doma říkali, my ti k tomu pomůžeme. A to přineslo více bolesti. A potom jsme byli šťastní. Někteří lidé by nazývali tento druh výcviku extrém. Ale oni to dělali s láskou. Dělali to v duchu. A to pomohlo vytvořit to, co je ve mně. Pomohlo to vybudovat základ, abych mohl přijmout víc toho, co přichází. Tolik lidí z mé generace to nemá. Nemají to. Proto se dusí. Proto se spírají. A proto odpadnou od víry. Začnou v probuzení, ale vyjdou z něj. Pokračujeme s Davidem. Haleluja. David said to the Philistines, "You come with me with a sword, spear and shield." Odpověděl David Filistinskému, ty jdeš ke mně s mečem a skopím a s pavézou, ale jak to by jdu ve jménu Hospodina zástupů, Boha vojsk izraelských, kterému jsi ty utrhal. Dnešního dne zavře tě Hospodin v ruku mou a zabije tě a setnu hlavu tvou z tebe a vydám těla vojska filistinského dnes krigarnas döda kroppar under the fowls of the air och till de beskin and to the beast of the earth och till de zemskin and all the earth may know that there is a god in Israel. A pozná všecka země, že je Bůh v Izraeli. Všimněte si, co řekl. Všimněte si, že řekl, já ti udělám přesně to, co jsi řekl, že uděláš mě. Já ti to udělám. Já sednu tvoji hlavu a tvoje tělo a dám ptákům a šelmám. Obrátil to. Když lidé přicházejí, aby zabíjeli, když ďáblové přicházejí, aby zabíjeli, udělej jim to, co zamýšleli udělat tobě. Udělej jim to, co zamýšleli dělat tobě. Ale dělej to ve jménu Hospodina, ne ve své síle, ale v jeho síle. Vše, co děláš, musíš udělat v Boží síle, ne v lidské síle, či v lidské schopnosti. Dříve říkali, spolehej na věčné rámě. Závislost na Bohu ti pomůže jít skrz. Ale závislost neznamená slabost. Spolehnutí se neznamená slabost. Spolehnutí se a závislost je víra. Máš víru v Boha, že to udělá. Máš víru v Boha, že ti pomůže projít tím. Protože se setkáš s těmito věcmi. A přijdou chvíle, kdy se ti Goliášové budou zdát obrovští. Viděl jsem Goliáše ve svém životě a někdy vypadali opravdu ohromně. Někdy jich přijde několik. Nebude tam jen jeden Goliáš, ale tři, čtyři. A přišli společně, aby tě dostali. Myslím si, že ďáblové to dělají. Jestli tě jeden sám nemůže dostat, půjde a vezme si na pomoc své kamarády. Řekne, ty ho zasáhni tady, ty tady, já tady a dostanem ho. A ďábel někdy používá lidi. A nepoužívá přitom cizince. Používá lidi, kteří mají vliv na tvůj život. Proto musíš znát lidi, se kterými se stýkáš. Ne je soudit, nebo je kritizovat v duši, ale musíš o nich vědět v duchu. Musíš vědět, jak to s nimi je. Stýkal jsem se s lidmi, se kterými se už nemůžu stýkat.
Potom jsou někteří, se kterými mohu být, ale jen v určitých aktivitách, činnostech života. A když jsem s nimi i v jiných oblastech, znásilňuje to mého ducha. Nauč se, jak se rozhodovat v životě. Protože tvá rozhodnutí, to jak žiješ, určí i tvou sílu v bitvě. To, jak budeš jednat ve svém životě, rozhodne o tom, jestli vydáš Goliášovo tělo šelmám zemským. Rozhodne to o tom, jak žiješ svůj život, jak řídíš svůj život. Rozhodne o tom, jestli Goliáš padne nebo ne. My ho nechceme zranit, my ho chceme zabít. Někteří lidé zranili Goliáše a on se uzdravil. A teď se vrátil se silnější touhou zabít je. To mě učili doma také. Když něco děláš, dělej to dobře. Dělej to dobře. Jestli je tam ďábel a bojuješ s ním, nevzdávej se, dokud ho nezastavíš. Zastav ho a zabij jeho činnost. Dělej se třeba, abys ho dostal. Pozoroval jsem svou babičku, jak vzala domovy, které byly rozdělené, a modlitbou je zase spojila a ještě dnes jsou spojené. Pozoroval jsem ji, jak si klekla a řekla, dnes zachráníme tuhle rodinu. Je na mě Boží břímě modlit se za tyhle lidi. Klekla se a řekla, Robert, ty se pojď modlit také, pomoz mi. A řekla, bude to trvat nějaký čas. Takže mě nevyrušuj, jestli bude zvonit telefon, nezvedej ho. Jestli bude někdo zvonit u dveří, neotvírej. Protože já se nezastavím, dokud nedostanu své vítězství. A začala. Normálně věděla i, jak dlouho to bude asi trvat. Věděla, jestli to bude trvat hodinu, nebo několik hodin. A když by něco trvalo promodlit několik dnů, věděla by to také. Klekla si a začala se modlit. Hned byla v souboji jeden proti jednomu. Mnohokrát jí Bůh bral do království ducha a ukazoval jí vidění ohledně té situace. Promodlila se do odpovědi. A potom se modlila, aby ta odpověď šla do onoho domova. Někdy Bůh dával proroctví pro daný domov, za který se modlila. Byl jsem s ní mnohokrát, kdy musela jít k těm lidem domů. Bůh jí řekl, vstaň a jdi k ním domů. Jdi k ním domů a modli se. Jdi tam, kde probíhá bitva a modli se. Vše, co můžeš dělat tady, můžeš dělat i tam. Pak jim zavolala. Jdu k vám domů, abych se tam modlila. Oni řekli, jste si jistá? Ano, jdu. Když víš jako David, že Bůh je s tebou, můžeš běžet do bitvy. A Bůh jí řekl, jdi k těm lidem domů. Až tam přijdeš, modli se. Šla tam tedy a já šel někdy s ní. Takhle žili boží lidé starých časů. Takhle jednali a zastavovali problémy v životech lidí a církví. Neradili každému v církvi. Modlili se za každého v církvi. Vešla a začala se modlit před síní. A modlila se tam stejně jako doma. Nestarala se o to, kdo byl v domě. A nebo kdo spal v domě. Řekla, je čas na modlitbu, přišla jsem se sem modlit a budeme se modlit, ne povídat. Řekla, klekněme si. Modlila se na kolenu. A když si nechtěli kleknout, stále jdu. Řekla, přišel jsem sem vyřešit váš problém modlitbou, takže si tady klekněte se mnou. Chodila v tomhle přikazujícím pomazání. Nikdy je to opravdu neurazilo. Možná to rozčílilo jejich ďábly, ale když skončila, byli rádi, že přišla. Začala se modlit a šla po ďáblovi. Ano, šla po ďáblovi.
Ďábel je zdrojem našich problémů. Ďábel způsobuje naše problémy. Nespůsobuje je Bůh, ale ďábel. Ona se modlila, svázala ho. Rozvířila se na něj a bojovala s ním. A já se díval, jak bojuje. Někdy jsem s ním mohl cítit, jak moci jdou dopředu a dozadu, když bojovala. A dnes se lidé rozčilují, když vyučujeme v církev, jak takhle bojovat. Přišel čas, aby se církev naučila, jak bojovat v duchovním světě. Na místo odříkávání malých, pěkných modlitbyček. Důvod, proč církve spí a demonické síly jsou rozvázány, je proto, že lidé nevědí, jak se modlit, nevědí, jak bojovat s mocmi temnosti. Ďábel přichází, aby kradl, zabíjel a ničil. A ty ho ve jménu Ježíše můžeš modlitbou zastavit. Babička se modlila a bojovala v tom domě. Chodila po celém domě a modlila se. Poručila ďáblu, aby pustil ten domov. Aby pustil hlavu toho domu. Aby pustil manželku v tom domě. Aby pustil děti. Aby pustil peníze. Aby je nechal jít. A modlila se, dokud nepřišlo vítězství. Potom vyučovala je, jak se mají modlit. Řekla, dobře, tuhle bitvu jsem vyhrála. Ale on se vrátí. Takhle ho udržíte pryč. Někteří se pak začali modlit modlitbou, kterou nazývám pěkné malé jazyky. Nechtěli se modlit směle. Nechtěli kleknout a bojovat. Ale za vítězství dnes musíme bojovat. Svobodu v církvích, svobodu v našich domovech musíme vybojovat. Musíme ji vybojovat. Ďábel ji chce spoutat a kontrolovat. Ale Bůh chce, aby byla v pořádku. A my musíme bojovat za úspěch svobody v církvi. Za svobodu se musí bojovat. Za Boží hnutí v tuhle hodinu se musí bojovat. Boží hnutí přichází, ale přichází s ním i velký konflikt. Tohle jsou důležité věci, které vám říkám dnes ráno. Jak se musíme modlit? Jak musíme začít žít své životy? Když je nežijeme správně, když se správně nemodlíme, budeme mít problémy se zabíjením Goliášů národů. Já jsem se naučil, jak jednat s národy. Tížem jsem se naučil jednat se lvy a medvědy doma. A když ty to nebudeš dělat, nebudeš úspěšný s Goliášem. Amen.